ty fanoušky, takový ty úplně nejstálejší, kteří jsou tady dneska určitě. Končí toto utkání, takže naši kluci navázali na revízu z minulého kola v Kralovicích a i dnes tedy pouze v uvozovkách jeden bod v domácím utkání s Hostivařem. Takže 2-2 konečný výsledek a my se budeme těšit opět za 14 dnů tady na našem domácím stadionu.